Dobrý den, jmenuji se Nives Vidrich, pocházím ze Slovenska z Lublaně. Jsem tady v Praze na rezidenčním pobytu a velmi jsem ráda, že jsem tu možnost dostala. Jsem překladatelka české literatury a dělám to už vlastně od svých 20 let. Přeložila jsem skoro 60 knížek české literatury a k tomu překládám také české rozhlasové hry, divadelní hry, dělám titulky k českým filmům, píšu články o české literatury, píšu doslovy k svým a jiným překladům. Já v Praze ani zdaleka nejsem poprvé. Já jsem poprvé přijela do Prahy, když mi bylo 19 nebo 20. Pak jsem tady dělala 4 roky lektorku slovenštiny na Filozofické fakultě Karlovy univerzity, takže vlastně Prahu velmi dobře znám a věděla jsem, co můžu očekávat a velmi jsem se na to těšila, protože já jsem tady dělala lektorku naposledy před více než 20 lety a velmi jsem si přála zase tady pobýt nějakou delší dobu. A pak se tento rezidenční pobyt ukázal jako úplně ideální pro mě. Takže jsem velmi ráda, že tady jsem zase mohla být a zase si prožívat to všechno krásné, co jsem už kdysi tady zažívala. A pobyt v Praze je pro mě vždycky velmi inspirativní. Já nevím, hned jak překročím české hranice, tak se ocitnu jako v nějakém jiném státě, tady vládne nějaká jiná energie, tato se mi velmi líbí, ale na druhé straně si myslím, že Češi a Slovinci jsme si docela blízko a na jedné straně se také cítím tady jako doma, jako v nějaké své paralelní vlasti a velmi se mi líbí a zvlášť Praha, protože Praha je opravdu nádherné město, nejlepší a nejhezčí také slovanské hlavní město. Já mám v Praze více oblíbených míst. Vlastně Prahu už tak dobře znám, že mě třeba centrum, ty historické památky a všechno to, co přitahuje turisty, ani už tak moc nezajímá. Třeba miluji židovské město, ty synagogy a velmi mám ráda Vinohrady a vždycky, když přijedu do Prahy, tak se procházím po Vinohradech. Jsou tam ty nádherné ulice s nádhernou architekturou a zvláštně mám ráda na městě Jiřího z Poděbrad, protože tam jako stojí ten kostel Srdce Páně, který je dílem, nevím, jestli to víte, slovinského architekta Jože Plečníka. Pak velmi ráda dělám tohle, že prostě si sednu na tramvaj nebo autobus a prostě jedu po Praze, po nějakých neznámých místech, tak nějak objevuji periferii, nějaká místa, které jsem předtím neznala. A tohle mě velmi baví a to je mi také inspirací pro mě budoucí psání. Překládala jsem velmi hodně Hrabala, přeložila jsem jeho 6 knížek. Také jsem si s ním znala, chodila jsem za ním k Tigrovi, ale nikdy jsem nebyla v Líbni, nevím, jak se to stalo. No, takže teďka jsem byla tam vícekrát a objevovala jsem ty jeho místa, třeba tu ulici na Hrázi, která už prostě tam není jako bývala kdysi, kdy Hrabal tam bydlel, ale ta památní zeď. Pak jsem se procházela kolem té říčky Rokitky, která ústí do Vltavy a která vlastně má docela velkou roli v jeho románu Svatby v domě, který jsem také přeložila, takže se mi to trošku tak smíchalo, ty vzpomínky na překládání, ten Hrabal, jak jsem ho znala, ta procházka v té Líbni a to se mi velmi líbilo. Pak jsem se třeba setkala s literaty, které překládám jako s Jachymem Topolem. Od něj jsem přeložila 4 knížky, nebo třeba s Terezou Boučkovou, od ní jsem zatím přeložila 1 knížku. Já se do Prahy vždycky ráda vracím a obyčejně aspoň v posledních letech
vždycky přijíždím na ten knižní veletrh v Květnu. No, z Prahy určitě mi bude chybět to, co jsem už říkala, ta, nevím, ta česká mentalita, ta česká pražská atmosféra. A vždycky, když jsem tady, tak je nakupuji hodně knížek. Takže i tohle je jeden z mých účelů, návštěv tady v Praze každý rok.